Tak jsme navštívili Blanku Křížkovou v Hradci Králové, aby nám ukázala, co skrývá za poklady její šatník. Jak se podle tebe babička strojí? Líbí se ti to, jak se babička strojí? Tak Blanko, můžeš nám ukázat nějaké tvoje modely, které si myslíš, že ještě by bylo možné nosit? Já myslím, že jo. A co máš nejradši, když si babička veme na sebe? Nejradši nějaký oslavní šaty. Protože velmi často chodíme tančit, takže třeba mám ráda taneční šaty. Tady tyhle, ty jsou teda jedny novější malinko. Ale pak jsou tady takový klasický, který už teda mám nějaký ten pátek, ale pořád si myslím, že na nějaký ten běžný večer se taky dají nosit. A jaký třeba, jakou by měli mít barvu? To mám ráda tyhle černý, ale to musím vždycky něčím hodně oživit. Ale hrozně příjemně se nosí, příjemný materiál a černá ta zeštíhuje, to je taky fajn. A nějaký klobouk, nebo jak bys babičko ještě vyparádil? Růžová se ti na babičce líbí. Tady ještě A taky teďka, co mám. třeba tak ráda nosíš do práce? No do práce. To nejradši nosím kalhoty. A teď, co máš na sobě za model? To Tohleto jsi pro nás připravila. je takový příjemný, to si myslím taky do práce, že jsem nosívala, nebo a nosím. A to je spíš takový, když je v kanceláři teplo, takže to je dobrý, to je příjemný. A jinak kalhoty nebo kalhotový kostým, ten tu taky někde mám. Ten mám Dobře, velmi ráda. takže my teďka Blanku trošku poupravíme podle našeho. Fialový, růžový, tohle je co. A za chvilku vám ukážeme, jaká proměna se stala.